Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u dalšího videa. Když budeme brát Samsung jako krále mobilních telefonů s Androidem, každý rok si říkám, jestli přijde telefon, který by mohl sesadit S-kovou řadu z pomyslného trůnu. No asi nejblíž tomu byl svého času Huawei, ten ovšem dopadl tak, jak dopadl, no a pak tu jsou ještě další dvě aspirující značky. Xiaomi, které se snaží mermomocí prodrat mezi elitu, ale chybí mu přes jeho přešlapy ten pověstný punc luxusu. No a OnePlus. Společnost, která se neobjevuje u nás na obrovských billboardech a neuvidíte ji asi na Instagramu Leoše Mareše, ale dokáže dělat hodně zajímavé telefony s jednou z nejlepších nadstaveb na Androidu vůbec. Jestli OnePlus neznáte, dneska recenzované 9 Pro je už devátou generací těchto oblíbených telefonů, tak se pojďte podívat na jeho recenzi. Mobilní geeci se u takového úvodu předpokládám asi možná i nudili, ale pořád je potřeba počítat s tím, že 90% lidí zná jenom Apple, Samsung, Huawei a Xiaomi a OnePlus, který je u nás oficiálně teprve od loňska, je pořád pro mnoho lidí taková velká neznámá. Vy z vás, co víte, co je OnePlus zač, těm je jasné, že značka začínající jako flagship killer se pomalu, ale jistě sama stává flagshipem, takže po roce opět dostáváme o chlup lepší procesor, rychlejší paměti, rychlejší úložiště, modernější design, ale tenhle ten rok především asi každýho zajímá jedna jediná věc. Dokáže konečně OnePlus díky partnerství s firmou Hasselblad, této logo, co je tady mají na zádech, dotáhnout ve foťácích konkurenci? Když se zaměříte na design, asi je pár jedinců z vás jasné, co vám OnePlus 9 Pro připomíná. Mě teda osobně 4 roky starý Samsung Galaxy S8 anebo třeba Huawei P30 Pro. Jemně zakřivený displej, lesklá záda, masivní ocelový rám, jenom ten modul fotoaparátu lehce vystupující z těla patří rozhodně do současnosti. Celému grilu dominují dvě čočky s logem Hasselblad, pod kterými se naopak krčí malinkatý teleobjektiv a černobílý senzor pro lepší kontrast ve fotce, jako měl třeba kdysi dávno Huawei. Osobně musím říct, že návrat k lesklým materiálům je ale za mě osobně teda krok zpátky, protože pokud rádi používáte telefon bez pouzdra, OnePlus 9 Pro je na otisky doslova jako magnet. Těm zbylým z vás pak určitě přijde vhod přibalené pouzdro, a kromě toho taky 65W nabíječka schopná nabít telefon z nuly do plna za neuvěřitelných 30 minut nebo na 3/4 kapacity za 20 minut. OnePlus a ten neskutečný kousek podařil díky rozdělení 4500 baterky do dvou samostatných modulů, no a tím právě je může nabíjet daleko rychleji. Alternativně samozřejmě potom můžete využít i bezdrátové 50W nabíjení, ale pouze s originální bezdrátovou nabíječkou OnePlus, kterou si ovšem samozřejmě musíte extra přikoupit. Samozřejmě funkční bude i dobíjení pomocí standardu Qi, ale potom se rychlo zpomalí na nějakých 15W. Na druhou stranu, na nabití přes noc to ovšem úplně v pohodě stačí a radši bych nabíl právě 15W, protože ta originální bezdrátová nabíječka má v sobě větráček, což by vás mohlo asi posteli při spánku rušit. Jestli OnePlus v něčem vynikalo, tak to byly displeje. No a stejně tak je to tady i letos. 6,7-palcový displej s Quad HDčkovým rozlišením a současně 120 Hz obnovací frekvencí. Tedy až na herní telefony typu ROG Phone je tohleto absolutní špička. 120 Hz displej se ovšem valí ze všech stran, no ale spoustě výrobců v nich chybí jedna zásadní funkce – LTPO, což znamená proměnlivá frekvence zobrazení. Funguje to tak, že když procházíte třeba v menu, tam nebo zpátky, nebo někde, kde je potřeba obraz rychle obnovat, telefon jde v maximálních 120 Hz, no ale pokud se třeba při listování někde zastavíte, čtete článek bez posouvání, klesne obnovací frekvence až na 1 Hz a to výrazně šetří baterku. Podle OnePlus to má fungovat asi až o 50% lépe nebo o 50% lépe šetřit. Zázraky ale v délce nabití ovšem nečekejte. Jednak na tak velký displej má baterka pouhých
4500 mAh a jednak uvnitř tepe samozřejmě ten nejlepší možný procesor, který zrovna, jak se poslední dobou ukazuje, nejúspornější není. Rázem se tedy dostanete lehce nad jeden den výdrže, i když samozřejmě při náročném používání asi není problém telefon vybít klidně za den. Poslední, co ještě stojí u displeje za zmínku, je čtečka otisků prstů. Už u A52 jsem si stěžoval, že je prokletě nízko a u OnePlus je to v podstatě to samé. Dost to stěžuje odmykání, no a kvůli krkolomným jogínským pohybům už se mi párkrát stalo, že se telefon převážil a málem mi vypadnul z ruky. Když si ale na tohle nezvyklé umístění zvyknete, odmění se vám čtečka svojí rychlostí a spolehlivostí. Hardware, ten projedu fakt rychle, protože u vlajky asi každý čeká to nejlepší. Tím pádem Snapdragon 888, 8 nebo 12 GB operační paměti, DDR5 samozřejmě, no a 128 GB nebo 256 GB úložiště UFS 3.1 bez možnosti rozšíření paměťovou kartou. K tomu bych teda asi výtku našel, protože už jsme byli svědky u Samsungu i jednoterových variant a 256 GB v maximální konfiguraci u top vlajky atakující skoro 30 tisícovou hranici opravdu moc není. Může to být ale samozřejmě na druhou stranu způsobeno tím, že dneska je takový kvůli covidu a možná tý lodi zaseklí v Suezu, každopádně ne moc dostatek součástek. U softwaru samozřejmě Android 11, mojí nejoblíbenější nastavbou Oxygen OS, kde se můžete spolehnout na minimální množství balastu, no a brutálně rychlé aktualizace, kdy novou verzi Androidu dostanete prakticky okamžitě po vypuštění Googlem. Trošičku zamrzí, že v tomhle tom ohledu už Samsung přislíbil 3letý plán aktualizací, zatímco OnePlus stále drží pouze 2leté podpory aktualizací Androidu a 3 let bezpečnostních záplat. Samotné ovládání telefonu je potom naprosto plynulé, i když na pár záseků v úvodní verzi jsem narazil. Proto ale neexistuje nějaký racionální důvod, v rámci použitého hardwareu je tohle to prostě maximum, nic jako lepšího ani nedostanete. Tím pádem asi tuhle drobnou pihu na kráse předpokládám OnePlus ošetří právě v nějaké z příštích aktualizací. Hodně příjemné, co mě na telefonech OnePlus vlastně vždycky bavilo od začátku, je i boční posuvné tlačítko se 3 polohami vyzvánění. Vypnuto, zapnuto a vibrace. No je vlastně škoda, že snad kromě Apple a OnePlus podobný přepínač u žádného dalšího významného výrobce nenajdete. Stejně tak musím pochválit skvělou, ale fakt skvělou haptickou odezvu. Ta vás zase provází celým systémem. Třeba když se dostanete do režimu přepínání mezi jednotlivými spuštěnými aplikacemi, nebo měníte úroveň vyzvánění, zoomujete mezi jednotlivými foťáky, všude tam dostanete hodně příjemné zavibrování s dost podobnou kvalitou, jako má třeba Apple. Já vím, že už se nemůžete dočkat, až vám něco řeknu o foťácích, protože to je většinou ten jazyček na váhách u špičkových telefonů. Takže, spojení OnePlus a Hasselblad. Jestli sledujete můj kanál pravidelně, víte, že v Hurá News už jsem vás několikrát upozorňoval na hype, který byl v loni kolem OnePlus Nord, no a nakonec, co přišlo? Velké zklamání. Letos jsem vás opětovně varoval, že se spojení OnePlus a Hasselblad od toho si v úvodu asi moc neslibuju, no a někteří z nás mají ještě určitě v živé paměti, jak dopadlo tenkrát spojení Hasselbladu a Motorola s takovýma těma nacvakávacíma Motomod. Jednoduše šlo o jeden z nejhorších foťáků na trhu a tak ona pravidelná letošní masáž od OnePlus o tom, že OnePlus 9 bude game changer a že to změní fotografii v mobilním telefonu od základu tak, jak se to doposavat chápali a tak dále. Já jsem to osobně sledoval s docela slušným odstupem. A teď pozor, došlo na má slova. Na druhou stranu je potřeba zdůraznit, že partnerství mezi Hasselblad a OnePlus je poměrně čerstvé a je uzavřeno nejméně na dobu 3 let. OnePlus také před pár měsíci prohlásil, že veškeré finance do vývoje půjdou právě do foťáků, ale samozřejmě je jasné, že za tak krátkou dobu partnerství i reorganizace investic se nic zásadního stihnout nedalo a jestli má přijít nějaká opravdová a zásadní evoluce, pravděpodobně si ji dočkáme nejdřív asi příští rok. Tím nechci nový OnePlus 9 Pro nějak hanit, ale prostě jde o docela slušně fotící telefon. Rozhodně ne, žádný zázrak. Teď už ale ke konkrétním fotoaparátům.
K dispozici máte tři objektivy. Hlavní 48 megapixelový, potom 50 megapixelový šíro a 8 megapixelový teleobjektiv s 3,3 násobným přiblížením. Pokud by tohleto číslo připadalo někomu divné, tak jde jenom o to, že OnePlus to zkrátil fokální vzdálenost u hlavního foťáku, ale teleobjektiv ponechal z loňska, no a rozdíl mezi hlavním objektivem a teleobjektivem je právě letos o něch nezvyklých 3,3. No a zapojení Hazelbladu je pro letošek takové, že si vzal na starosti jenom designovou úpravu aplikace v podobě typicky oranžového tlačítka spouště s doprovodným zvukovým efektem při stisku a kalibraci barev tak, aby vypadaly co možná nejvíc věrně. Výsledkem jsou u hlavního objektivu celkem slušné fotky, ovšem na špičku v podobě Samsungu nebo Apple by to prostě rozhodně chtělo ještě trošičku víc doladit a celkově foťáky sjednotit. Přece jenom vyvážení bílé na hlavním objektivu docela někdy ujede a fotka je zbytečně exponovaná do modrých tónů. A to třeba i při takové věci, jako je západ slunce, kdy zpravidla dominují teplejší tóny. Občas je ovšem i moc přesaturovaná a nebo přeostřená. Oproti tomu musím vyloženě vychválit, ale vychválit šíro. Nejenže jde o třikrát větší senzor, co do velikosti třeba oproti iPhoneu, ale tady rozhodně tak často k problémům s vyvážením bílé nedochází. No a fotka vypadá daleko víc přirozeně než na hlavním foťáku. Samozřejmě s velikostí senzoru na šíru se pojí i daleko lepší citlivost na světlo, no a tím pádem večerní fotky vypadají na tenhle ten typ senzoru hodně povedeně, no a prakticky se jedná o jeden z nejlepších širokouhlých senzorů v telefonu vůbec. Nejslabší už je logicky 8-megapixový teleobjektiv, který se od loňska vůbec nezměnil. Na jeho použití se omezuje hlavně na denní fotky a večer už mu pak chybí i podpora nočního režimu. U fotek jsem si ale také všiml jedné ze zajímavých věcí, která mi ve fotoaplikaci dost vadila. No a to focení s telefonem z podhledu, kdy doslova celý telefon otočíte právě takhle vzhůru nohama, abyste se kamerou dostali třeba co nejníž k zemi, na z nějakého záhadného důvodu se potom fotka uloží do galerie na šířku a místo na výšku a vy musíte následně ručně v aplikaci otočit pěkně zpátky o 90 stupňů. Nic zásadního, jde o jeden z mých způsobů kreativního záběru, no ale samozřejmě je to otravný krok navíc. U videa můžete tradičně natáčet na Snapdragonu v 8K při 30 snímcích, no ale vzhledem k relativně malému úložišti to asi tak nedává úplně smysl. Daleko lepší je soustředit se na 4K60 anebo 4K30 a samozřejmě krásně využít optickou stabilizaci, kde OnePlus exceluje. Neprobral jsem ještě pár věcí jako přítomnost IP68, absenci zdířky pro jacka nebo kvalitu zvuku jak při hovoru, tak ze stereorepráku. Ale na druhou stranu nebylo to vlastně ani nějak zvlášť potřeba. Zvuk je velmi dobrý, dostatečně hlasitý a drží se v rámci průměru neherních telefonů, tím pádem plně srovnatelný s S21, iPhony, Mi 11 a tak dále. Kvality třeba ROG 5 ale samozřejmě nedosahuje, protože zase s důrazem na zvuk tenhle ten telefon rozhodně vyráběný není. Když bych měl shrnout OnePlus 9 Pro, zase se nám tak trošičku zvedla kvalita, ale zvedla se i cena. Za nejvybavenější model s 256 GB úložištěm dáte bezmála 27 000, za 128 variantu pak 24 300, na to už je kategorie, kde neochvějně vládne Samsung S21 se svými cashbacky. Dokáže se tedy OnePlus 9 Pro vyrovnat S21 Plus nebo S21 Ultra? No, schválně. Detailní porovnání pro vás ještě chystám, to znamená fotky ve stejnou chvíli, ve stejných podmínkách a tak dále, aby to bylo fair, ale kdybych to shrnul zatím jednou větou, nikdy v minulosti ještě nebyl OnePlus tak blízko za Samsungem. No a pokud vám z nějakého důvodu není Samsung třeba sympatický, nebo se třeba po letech u Samsungu nudíte a máte chuť zkusit něco nového, rozhodně to může být OnePlus 9 Pro jako hodně slušná alternativa, kdy budete rozhodně spokojení. No tak jo, nezapomeňte samozřejmě like a odběr, jestli chcete vidět tu porovnávačku nebo i další recenze. Já vám hrozně moc díky za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.